klasické hry mobilní musí ctít a ukazovat základní morální hodnoty. Nebo se na téhle planetě spolu přeci vůbec nedomluvíme a všichni se tu spapáme. Dávejte tedy pozor, protože začíná dalších 90 brničkovin. Cyberpunk 2077 nebude mít dedikovaný morální systém. To prozradil Quest Director Mateusz Tomaszkiewicz. Rozhodnutí přitom budou mít své dopady. Pokud se tedy rozhodnete jen tak vystřílet celé město, bude to hlavně otázka vašeho svědomí. To se vám může hodit i u Heavy Rain. Po dlouhých 9 letech se vyznavači PC Master Race konečně dočkali tohoto klenotu studia Quantic Dream a mohou si ho dnes pořídit na Epic Game Store. Příští měsíc se takto dočkáme i Beyond Two Souls. Na své si přijdou i vlastní Nintendo Wii. Díky stálé popularitě si na této konzoli budeme moci zahrát i nadcházející Just Dance 2020. Konzole je na trhu už 13 let, jedná se tedy o dost slušnou podporu. Agent 47 se podívá do banky. Dnes vycházející newyorkské DLC pro Hitmana 2 nám přináší novou lokaci, výzvy a i hodiny zábavy. Zatím ještě nevíme, jestli je teď ve hře možné si zřídit účet, ale dám ruku do ohně za to, že tu ženskou z traileru zřídit půjde. Xbox se nakonec nebude prodávat ve více variantách. Novinář Brad Sams ze svých zdrojů vyvozuje, že se Microsoft zaměřil na novou high-end konzoli a streamování her tak půjde ještě chviličku stranou. K dalším líkům patří polooficiální oznámení vývoje Diabla 4 a nového Overwatche. Vyplývá to z rozhovoru pro francouzský deník Le Monde s jedním z vývojářů. Nevíme tedy, kdy přesně se těšit, ale preventivně už můžeme začít. A těšit se můžeme i na herní dobu Borderlands 3. Creative Director Paul Sage řekl, že se můžeme těšit na přibližně 35 hodin, což by přibližně odpovídalo Borderlands 2. Našich 94 již ovšem uběhlo, uvidíme se zase v pátek, tak zatím ahoj. Cože, vy jste ještě tady a to nemáte strach? Pana Perníčka jsem za blbé keci na začátku pořadu sežral. A tak mi věřte, že pokud budete psát hloupé komentáře, čeká vás úplně stejný osud. Tedy ne pokud jste vegetariáni nebo vegani. K těm si nejdříve budu muset udělat zálivku a nebo dressing. Mám vyřídit od Fioli, že se omlouvá za svou absenci a prý to příště fakt zkusí dohnat. Pokud vám ale jeho hlas vážně hodně chybí, pusťte si některé z těchto dvou videí a to vám může pomoci. Ahoj!